Takže dobré odpoledne, vážené dámy, vážení pánové, milí hosté. Dovoluji si vás přivítat na dnešním slavnostním otevření bytového domu, který jsme zde postavili. Pamětníci jistě ví, že tady stál rodinný dům, který potom koupilo družstvo. Po družstvu ho koupil obecní úřad, nějakou dobu se užíval jako ordinace, ale ten stav byl už potom tak katastrofální, že bylo potřeba to nějakým způsobem vyřešit. Hledali jsme nějaké hodné řešení, na co by se tady dalo vlastně použít, a nakonec nám vyšlo nejlépe, když se zde postaví bytový dům, jednak taky, aby vlastně to ladilo s tím, s tou návsí, jak je, a aby to nějak nenarušovalo vzhled obce a byly splněny ty účely, které tady vlastně byly udány předem. Celou projektovou dokumentaci a vyřízení stavebního povolení nám obstarala firma Ateliér Fabík Třebíč. Já už tady pana Fabíka taky vítám. Vyřízení, dotací a projití celým tím procesem nám zařizovala firma Grantech Moravské Budějovice, zástupce je tady pan Kabelka a pan Píka. A potom bylo vlastně vyhlášeno výběrové řízení, kde vlastně se nám zúčastnily tři firmy. Stavbu vyhrála firma Jiří Vrba, koho tady asi každý znáte. A bylo to za částku 8 270 000. Rozpočtové náklady činily tak nějak kolem 12 milionů. Potom teda během stavby, tak samozřejmě, že se objevily i nějaké více práce, které bylo nutno dořešit. Některé byly třeba vkladeny z naší strany, některé vyplynuly ze stavby. Takže celkově se ta stavba vyšplhala na částku 8 967 000. Z toho bych chtěla říct, že možná každého zajímalo, že se to tak protahovalo. Ze začátku tady bylo strašně dlouho zbořeniště, ale nebylo to vina na naší straně, ale bylo to prostě, že aby se vyhovělo všem podmínkám, například ty dotace, kdy to musela být novostavba, tak jsme museli objekt zbourat, pak zase nám to nesedělo na záměry územního plánu, takže se musel dát dodatek neboli změna územního plánu, aby se vůbec dalo vyřídit stavební povolení. Takže to trvalo, já bych řekla, takový tři roky. Potom teda, když se stavba vysoutěžila, bylo potřeba zajistit i odborný dozor, musím říct, tak který nám dělal pan inženýr Dvořák, kterého možná taky mnozí tady znáte, jelikož tady má oce kořeny. A řekla bych, že vlastně díky němu si myslím, že jsme spoustu peněz i ušetřili, které tady vlastně jako by byly požadavky, a že bylo všechno vždycky v těch termínech, jak mělo být splněno, a že to bylo vlastně všechno pod tím dozorem. Jinak to, že se možná ptáte, proč tak dlouho ještě tady nikdo nebydlí, když od podzimu je stavba hotová, tak to jsou zase protahovačky prostě s vydáním kolaudace. Nemohli jsme dřív objekt otevřít, než je zkolaudovaný, a proto se nám to vsunulo takhle do zimního období. Nedá se prostě nic dělat, ale musíme být trpěliví. Teď vlastně teprve budeme uzavírat nějaké nájemní smlouvy na základě určitého výběrového řízení, které jsme si stanovili zastupitelstvem, a určitý kritéria jsou právě dány Ministerstvem pro místní rozvoj. Já jsem ještě zapomněla říct, že obec se spolu podílela na té stavbě částkou 5 327 000 a jako dotaci od MMR jsme obdrželi částku 2 750 000. Teď bych ráda poprosila ty, co se mnou slavnostně přestřihnou pásku,
aby přišli za mnou a od té doby budete mít možnost prohlídnout si byt, jeden z bytů v části A, kde jsou tři byty, jakoby velikost 3 plus KK, a ve dvorním traktu jsou dva byty také velikosti 3 plus KK, ale mají jiné uspořádání a jsou prostorově menší, jakoby plochou, a jeden z nich je bezbariérový. Dneska to asi až ani tak moc neuvidíte, je tady celkem provedená dlažba i toho dvorku, dále tam je potom vydláždění těma zatravňovacíma dlaždicema, kde budou mít možnost ti, co tady budou bydlet, si zaparkovat auto. Jinak ještě jsem zapomněla říct, že to jsou takzvané vstupní byty, jinak se tomu říká startovací byty. Jedný byt určen především jakoby pro začínající rodiny, kteří se chystají teprve na nějaký rozjezd a ještě si nevydělávají hlavně tolik peněz. Tím bych toto ukončila a přešla bych k tomu slavnostnímu aktu. Každý si vemte svůj kousek. Já mám ten dva. Podám se toho, co se dá.